Takže budu muset nahrát ty zkažený záběry, že jsem no nejsem, tak ona mě sice zaostřila, nebo to čála mi tu, jaký dežo. Tak, no snad jsem zaostřila. Takže hola chicas, já vás zdravím u tady toho nového videa, je to video o mých nákupech, prvních, takže dejme to tematický jarní haul. Jarní haul, nebo haul, nebo jak tomu chcete říkat. Vzala jsem si na vás brýle, ty mám teď nový z eBay, jsem si objednala, tak doufám, že mi sluší, jestli ne, tak mi to samozřejmě nepište do komentářů, protože mě to prostě nezajímá. Mám krátký vlasy, protože se střih jsem si to musela trošku, bych to nějaký jarní. Celkově jsem se na vás oblíkla jarně, barvičky, že jo, tak to je hlavně černá, ale mám tady banány. A víte, co znamenají banány? No to je léto, že jo, tropy. No, vy někteří ty banány i v zimě, já nejím banány moc nikdy, ale to sem nepatří. Potom můžu udělat video, co mám a nemám ráda, co jím a jak divně jim, to já vám klidně všechno udělám, jestli vás to zajímá. A tady jsem vám dala nějaké umělé květinky, aby to tady bylo pěkný, já tady toho jsem se dotýkala, protože to padá. Ale bohužel jsem nenašla žádný květiny, doma nemáme. No a koukám, že není moc vidět moje výzdoba, já jsem si tady takhle vyzdobila tady, aby to bylo všechno vidět. A takže to je všechno z květin, co doma máme. Ještě kaktusy, no to vám řeknu. Takže první, aby jsme se už teda na to vrhli, bude to asi dlouhý, tak to nechci okecávat. Víte, některý lidi to takhle pořád okecávají, pořád mluví, a když řeknou, že to nechtějí okecávat, tak ještě 5 minut mluví, že jo, tak to známe, tady ty lidi, to nikdo nemá rád, no já je taky nemám rád, taky na to nerada koukám. No, takže, aby jsem se k tomu dostala, první, co jsem si koupila, byly kaktusy. Tak, ty mám tady a nevím, jakým způsobem, ale mně se podařilo už je zahubit. A to je mám nový, jo? Koukejte na to. No, já nevím, jestli se to zaostří. Asi ne. No, takže ty kaktusy, no, už je celý mrtvej. No tak já nevím, tak v zimě se nezalejvá. Přes rok na to zapomínám, že? No, takže mám tady 3. Au, teď jsem se píchla. Tady ještě, ty jsou taky zvadlí. No, tak já nevím, tak asi tady mám nějaký. Už chápete, proč nemáme kytky doma? Že zahubím i kaktusy. No, takže to bychom měli první, jsou z IKEA, kdybyste se ptali, nevím, kolik stojí, že jsem to zapomněla. Další jsem si tady koupila diář. Polepila jsem se samolepkama. Tady z filmu, který jsem neviděla, to už jsem někde říkala, to je to, co nosím v kabelce, no ale tady to je jiný diář. Tady to je jiný diář a ten byl ve slevě, protože je na rok 2016. A to se hodně vyplatí. Sice ano, je to o den posunutý, jo, ale to vůbec nevadí. Hlavně, že to bylo ve slevě, chápete, stál 100. Normálně to je Moleskine a normálně stojí třeba 5 kg, takže jako nekupte to, když to stojí 100, no tak není to úplně přesný, jo, ale tak to nevadí. Hlavně, že je to ve slevě, to je moje moudro, kupuj hlavně, že je to ve slevě. Dále tady mám, jak bude, že jo, jaro a léto, tak už svítí sluníčko a to já nemám ráda. Hlavně moje oči to nemají rádi. Já sice nosím brýle, ať to není vidět, teda teď jo, ale normálně, protože nosím čočky, ale, no ale tak jsem si, říkám si, z eBay si vyberu, tam mi budou nějaký určitě slušet. No a koupila jsem si tyto sluneční brýle. Ano, možná se divíte, že mají průhledný skla, ale jsou sluneční. Psali to tam, takže jsou sluneční. Nevím, jestli mi sluší, kvalita nic moc, ale dobrý, jako za 50 korun nekup to. Dále tady mám obal na notebook, tak to je dobrý, to mám tady, takový pevnej, no pevnej. Když nemáte moc těžký notebook, tak je pevnej. Notebook se tam samozřejmě vejde se tam hodně věcí, ještě tady je účtenka a ještě to voní po masu, no tak jako to je fakt super. Sice pro vegany a vegetariány, to se omlouvám, to není nic pro ně, ale pro nás masožravce to je dost velká výhoda. Takže dáte si tam svůj notebook, tady mám, že hezky bez obalu, mám samolepky, ano. A dám si to tam, no a můžu ho hezky nosit. Všichni můžou vidět, že mám MacBook, tak to jsem hodně ráda, protože já se ráda chlubím a chci, aby to vypadalo, že na to mám. Ať jsem si to teda koupila, tady to je z eBay nějaká náhražka, jenom aby to vypadalo, že mám MacBook. Ale to nevadí, no tak nikomu to nemusíme říkat. No takže je pevná,
Jo, pevnej ten obal a je super. Sice musím říct, že není ekologicky tak dobrá, protože je plastová, ale zase já ji využiju na dlouhý léta. Tak aspoň nějaké využití, než když bych to hned vyhodila, že? Stála 500 korun. Je to trošku drahé, ale nevadí. Koupila jsem to na jednom internetovém e-shopu, to si najděte na internetu. To tam bude. Dále tady mám zbrusunovou tašku. Může se vám zdát tady, že je trošku už poničená, tady má záplatu, je to tady trošku spálené, tady má díru, ale ne, je úplně nová, tady to už je trošku vybledlý. X jako, víte jak jsou ty 3 X, když se neumíte podepsat, tak to je jedno X. Protože neumím ty ostatní dvě. Podepsat se taky neumím, takže to sedí. Je z brusu nová, ale je v takovém hipsta stylu, že jo? Takže to je dobrý, že je to takhle zničený, no moc hezký. Koupila jsem ji za 1000 Globusu. Tak to je ono. Dále tady mám, a to doufám, že mě neukamenujete, jak teď vyšly to nový MacBooky, tak jsem si hned musela jeden pořídit. Je to teda MacBook Pro, je to ten 13-palcovej a je to s tím dotykovým barem, jak se tomu říká, nebo tak nějak bar, já nevím, jestli si tam sednete a máte tam židličky, ne. No ale rozhodně to bylo hodně drahé, stálo to asi 10 000. A víte, jak když jdete do pizzerie a vezmete si to sebou, tak vám naúčtujou tu krabici? Tak bohužel já jsem si nemohla pořídit nic jiného než jenom tu krabici, protože jsem víc peněz než 10 000 neměla. Takže mám krásnou krabici. Teď mi jde otevřít, to je trošku hodně velký mínus toho. To fakt nejde. Tak, to jsem otevřela, tady máte hezky to. Tady je to takový vystlaný, to je hodně kvalitní. Jo. A tady máte samolepky. Jo, ups, někdo mi napsal. Takže tady mám samolepky, ty jsou hodně důležitý. A pak tady mám věci, samozřejmě počítač tam nemám, jo, protože já si to prostě nemohla dovolit, mohla jsem si dovolit jenom tu krabici. Ale rozhodně, asi se ptáte, co s takovou krabicí, že? Ale i má hodně využití. Za prvé, můžete si koupit notebook na eBay. Tam máte ty makety za třeba 200 a můžete dělat, že máte MacBook. Nebo můžete to dát buď jako dekoraci, což se hodně vyplatí, to já si sem dám jako dekoraci, aby vypadalo, že na to mám. A nebo když chcete dát někomu dárek a chcete ho vyprankovat, jak se říká, tak je to hodně vtipný, můžete mu tam dát třeba ponožky. Tak, to je vše k mému novému MacBooku. Dále tady mám, já hodně piju čaje a tady to je takový větší ten, jak se to říká, takový to, co strkáte do čaje. Jako nevejde si mi to skoro do žádného hrníčku, ale to nevadí, protože já piju čaje na litry. A naplním si to celý čajem, že jo, a dám si to do kotle. Dále tady mám deodorant, je to tady německý, protože, ne, je to tady český, já jsem si koupila v DMku, ale víte oni, jak to mají to. Osvěžovač vzduchu, no. Je to Exotic Vanilla, teda Vanilla Exotic, chutná to. Voní to trošku jako záchod, ale to vůbec nevadí. Mně ta vůně je hodně příjemná a používám to prostě jako deodorant. Je hodně dobrá ta velikost, protože je dost veliký. Sice na cestování není nic moc, ale to já mám zase jiný. Tady to je super. Doporučuju. V DMku v oddělení, nevím proč, to je s potřebama na záchod. Dále tady mám, jestli znáte, tady tu značku bot, jmenuje se Bond, Vagabond. Tak odtamtud mám jenom tu tašku, protože se mi moc líbila, tak jsem řekla paní, jestli mi ji dá. A zatím v ní schraňuji další igelitky. A další, to mi budete závidět. To mám takovýhle roztomilý růžový botičky. Jsou to Nike, nebo Nike, nebo říkejte si tomu, jak chcete. A ty jsou super.
Jsou super pohodlný, jsem slyšela. Já musím se přiznat, že tohle jsou 36 a já mám 40. Asi se ptáte, proč jsem si koupila o 4 čísla menší boty. Ale oni byli ve slevě. Normálně stály jenom 3000 a já si říkám, hele Adri, to tam nemůžeš nechat. Fakt to tam nemůžeš nechat. Tak jsem je tam nenechala a teď je tady mám, no, fotím je na Instagram. Jestli chcete Instagram, tak vám ho dám nejen do popisku videa, ale i tady, to někde se objeví, 3, 2, 1, hop. Moje střelecké schopnosti jsou fakt dobrý, takže tak. A prostě to fotím na Instagram, nebo to mám tady, když přijdou hosti, tak se mi ptají, ty máš hezký boty, říkám, no já vím, že. Ale slyšela jsem, že jsou pohodlný, zdají se lehký, takže doporučuju. Tak, ale hlavně byly ve slevě a to se mi hodně líbí, že z toho mám hodně dobrý pocit, takže super. Ještě poslední doplněk a pak už se vrhneme na oblečení. Oblečení tady letos teda toho moc nemám, protože ve slevě nebyly tak hezký kousky. Takže bohužel no. A jestli si pamatujete na moje video, co mám v kabelce, tak sebou nosím i batoh a teď mám právě nový batoh a ten je skvělý, protože je velký. Jo, vypadá asi takto. Je ultra velký, sem se vejde plno věcí a sem si můžete dát třeba vodu, jo. No je to super. Je teda trošku nepraktický, no malinko, protože když si dáte nahoru vodu a já teď nevím, kde jsou ty zipy. Jo, jsou tady 2 zipy, což je super. Tak no, musíte to položit spíš, než abyste to měli takhle a něco tam štrachali, protože se vám to tady celý otevře. Vevnitř je teda černý a teda červený, tady to není kapsička, ale když byste si do toho lehli, tak může to vlastně být jako takový spacák a stan dohromady, protože je to hezký měkonký a fakt je to dobrý, takže to doporučuji. Sem nohy, tady hlavu a tělo, no já myslím, že to je dobrý, takže já myslím, že to jako byl hodně dobrý obchod toto. Tady jsou potom ještě menší kapsičky, tady 1 a tady 2. Takže to je fakt dobrý, tady mám nějakou trávu, no vidíte, už tady někdo měl můj nápad. A já myslím, že hodně dobrý. Tady je ještě na mobil, který se mi tam asi nevejde, na jaký mobily to dělají. A na sluchátka. Tak to je hodně dobrý. A tady máte to, můžete to nosit jak na zádech, tak takhle. No, já to nosím a je to fakt super. Fakt doporučuji. To přijde do módy podle mě každou chvíli. A potom tady mám teda 2 kousky oblečení a to mám nový kabátek, ten byl ve slevě. Víte, jak teď letějí ty županový kabátky. Tak jsem si taky jeden pořídila, tady černý, protože mám ráda tu barvu, hodí se mi k duši. Takže tady je od Pumy teda. Pumu mám hodně ráda, protože je tam kolekce s víkendem a já mám víkend prostě ráda, chápete. Pondělí nemám ráda, ale úterý, no to taky ne, že jo. Středa, no tak to už taky ne, protože sice si říkáte, ano, je to v půlce, ale ne. Čtvrtek, pátek, ten je taky dobrý, ale prostě ten víkend je nejlepší. Takže to se mi líbí a právě jsem si koupila tady od Pumy černý, tady má takhle čáru a jsou tady nejen kapsy, ale i ten, že jo, jak má klasický župan, to poutko, ne, jak se to řekne, no poutko je tady taky. Pásek, tak se říká. No a to je super, protože ten pásek se dá potom ještě využít, že jo, na kalhoty, nebo tak. Takže to je hodně dobrý a multifunkční a to já mám ráda multifunkční. Tady ještě na zádech je Puma. Poslední tady mám slušivý overall z Lidlu. Je podle mě je elegantní, takže i na večer, teď jak je blesová sezona, no už skončila, ale dobře, tak třeba na příští rok na večer podle mě úžasný. Takže to hodně doporučuju. Je teda šedivý, ale jsou tam i černý, takže nevím, jaký tam byl ještě. Bylo tam víc barev. Bohužel jsem to koupila už dřív, takže teď tam momentálně není, ale nebojte se, jako žádný černoch to neměl na sobě, to já bych si jinak jako nekoupila. Já sice nejsem rasista,
Ale tohle mě teda zaráží, že by tam, že modela dělal černoch, to se mi fakt hodně nelíbí. Takže tohle bylo normálně v ženském oddělení, bílá žena na to dělala reklamu. To sem ale nepatří. No a stál asi 300 a já vím teda, že je z Lidlu a že teď tam není, ale ono se to vrací, takže čekujte, koukejte se, řekněte třeba babičkám, ať se vám kouká, jestli tam není tady ten slušivý večerní overálek. Můžete v tom i spát, že jo, tak ono je to multifunkční. Je to hodně pohodlné, ale nemá to kapsy. To je trošku nevýhoda, ale většinou se to dá čekat u overálu. No, tak to je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli ano, tak dejte like, neboli palec nahoru. 2 palce, 4 palce, dejte tam, kolik chcete palců. Rozhodně nedávejte dislikey, protože prostě jestli se vám to nelíbí, tak si to nechte pro sebe, mě to nezajímá. Špatný komentáře mě taky nezajímají. No a to je tak všechno. Dejte odběr, to rozhodně, jestli jste tady noví, i když tady noví nejste, ale neklikejte na to 2krát, že byste mě jinak přestali odebírat, což já samozřejmě nechci, ale viděla jsem, ten už hajzl na mě asi nekouká, což jsem teda hodně zklamaná, ale prostě měla jsem 8 odběratelů a teď mám jako 7. Takže to teda nevím. Jako jestli si myslíte, že mi můžete dát zrušit odběr, tak to se mi teda hodně nelíbí. Jako já vím, že videa nevychází tak často, ale chápete, jako já jsem zrovna teď neměla dobrý období a už jsem chtěla s tím YouTubem praštit, ale pak jsem si říkala, no ale tak těch 7 lidí se na mě kouká, že tak abych je nesklamala. No už jsem chtěla oznámit konec, ale nakonec jsem si teda řekla, že ještě natočím nějaký ty videjka, abyste měli, vás 7 věrných, co se na mě stále koukáte. A doufám, že jsem vám teda tím teď splnila vaše přání a zase u dalšího videa. Já nevím, co říkám na konci. Takže hasta la vista, nasrala Krista. To znáte, Ektora, pochopíte. Ještě to musím dát zkažený záběry. Počkej, ještě musíme dát nějaký zkažený záběry. Třeba už to můžu dát miniaturku. Takže na miniaturku... Ne, musím to dát do miniaturky. No já myslím, že jsem krásná. Já se naštěstí nevidím přes ty brýle, takže v pohodě. No a to je všechno. 20 minut, ježiš, to zase bude mě stříhat. Já se nenávidím asi. Kde se to tady vypíná? Kdybych neměla zapnutý mikrofon, já bych šla zastřelit, normálně zastřelit. Nemůžu najít ten čudlík, tady to tam samozřejmě všechno dám, proč to vůbec stříhat, že? Pam, že teď nejsem zaostřená. Čaute všichni! Jdeš, jo, no. Počkat.